Západočeské divadlo v Chebu intenzivně zkouší muzikál Adéla ještě nevečeřela. Jehož premiéra bude v Chebském divadle v sobotu 5. listopadu 2016 a v Karlových Varech 26. listopadu také roku 2016. Veřejná generálka je 4. listopadu od 10 hodin v divadle v Chebu. Muzikál je podle slavné filmové komedie. Divadlo navazuje na Divotvorný hrnec a je to opět chebsko-karlovarská koprodukce. Vedle herců chebských a činohry Karlovarského městského divadla navíc uvidíte a hlavně uslyšíte Karlovarský symfonický orchestr, který bude produkci živě doprovázet. Neváhejte a nenechte si ujít zážitek, který i na zkoušce už byl jedinečný. Ve službách botanické vědy nedá zahalení ani starci na dohromech. Praha je tam gasturaj, kde pivo dobrý všude maj. Pan Josef Ledvina, a to je rozsynovec Nik Ledvina.